Co je? Píči. Jdu tam. Šéfe, pošleš mi kilo? Máte padáka, cípáci. Vítejte v... Jeden hamburger, 3 hranolky a všechno do pytlíku a dělej. Dělej. O! Santa! Nic nedostaneš. Chlapče, Pane, žádné povídání. ale vy jste řekl... Co chceš? Proč je taková zima na nejvyšším bodě hory? Sekundy mého života nebyly nikdy tak promarněné, než když slyším tvé otázky. Vždyť nejvyšší bod hory je blíž ke slunci, tak proč tam je zima? Myslím, že by škola měla dát tvým rodičům náhradu. A věděl jsi, že žába vyskočí výš než Eiffelova věž? Opravdu? To protože Eiffelova věž neskáče. Mám lepší, víš, že dinosauři nesnědí ryby, i kdyby chtěli. Proč ne? Protože jsou mrtví. A víte, že nejznámější herec do rok není doopravdy kámen? Ne asi Sherlocku, to je jasný blbče. Jako učitel selhávám. Chcete to dát do tašky? Ano. OK, celkem to dělá 150 fastcoinů. Tady máte. A chcete účtenku? Ne, nechte si ji, děkuju. OK. Můžu vidět účtenku, prosím? Já ji nemám, nevěděl jsem, že ji potřebuju. Vtipný, ale opravdu potřebuju vidět účtenku. Ale ne, doopravdy, já si to koupil. Pustit někoho, kdo nemá účtenku. Tak jasně, že já blbec jsem si nevzal účtenku. Takže si nezaplatil, ty blbče. Proč mi říkáš blbče? Máme tady problém. Ne, já jsem si vlastně chtěl jít pro účtenku. Scary Alerts, número 1. Número 2. Número 3. Número 4. Número 5.